Ahoj, ahoj, já zdravím všechny herní farmáře a farmářky a hlásí se vám opět Tonda Klásek, Frilik, a já jsem tady s pokračováním mého dobrodružství tady ve Friligu, kde ve službách města plním jejich požadavky, jejich zakázky. No a my si dneska dokončíme, čekejte, to pojedu zpátky k obchodníkovi samozřejmě. My si dneska dokončíme zakázku pro město, dovezeme jim, co to tam bylo, sláma tuším a medíček od našich včeliček. Takže to bude úkol dnešního dne. Uvidíme, jak nám to pak ještě půjde časově, jestli bychom třeba stihli něco provést s těma bramborama, minimálně aspoň naložit do nějaký vlečky. Protože ajajaj. Nebyl jsem rozjetý a vidíte, tak vyjedu, takže plyn až na podlaze, ale jo, vyjedem to. Takže minimálně ty brambory potřeba naložit do nějaké vlečky, když nevím, jestli mi to tam vejde všechno, ale mě to brzdí kultivaci toho pole, nebo orbu, já ještě uvidím, co zvolím. Takže to mě v nejbližší době taky čeká. No a co mě určitě čeká, o čem jsme se bavili minule a předminule, že v budoucnu musíme dodat vlnu, a to znamená potřeba si nechat postavit nějaký ovčín, a ten uděláme na té louce, kterou máme tady na farmě. Ještě předtím tu louku samozřejmě sklidím, abych pro ty ovečky měl trávu, to je jasný. No a potom tam nechám postavit ovčín, aby nám ovečky okamžiku, kdy to budeme potřebovat, tak dali nějakou vlnu. Uvidíme, jak se jim to bude dařit, jak to bude rychlé. My tam na té zakázce, já ji hnedka ukážu, my tam na té zakázce v podstatě máme ještě sýr, takže mléko od kravíček bude potřeba, takže ono se to tak nějak postupně, a vidíte dokonce 56 000 litrů trávy, no uvidíme. Myslím si, že než uděláme level 6, tak uteče trochu více času. Level 5 plnit mi nebudem, to si město zaobstará samo. Takže v podstatě budeme mít, si myslím, na všechno čas, mezi tím bychom mohli už i začít pést ten chleba, pokud se nám podaří už sklidit pšenici. No, uvidíme, plánů máme dost. Minule jsme tedy odvezli brambory. My potřebujeme... Jo, teďka nevím, bylo to seno, nebo to byla sláma? Teď jsem zase úplně mimo. Sláma to byla, sláma, sláma, 36 000 litrů. Takže sláma, spustit. Jedenáct, no, tak to pojedeme vícekrát, dobře. Tak, zakrytujem, no a no, s tím letím já opravdu couvat nebudu, takže si to objedeme. Jinak se dívám, že opět už nám dochází nafta a taky bude potřeba provést nějaký servis tady na té naší 80, takže to nás bude čekat v okamžiku, když pojedeme něco nakupovat, a pokud se taková situace neobjeví, tak zajedeme potom special na ten servis. No a dotankovat můžu tady u mě na farmě, na statku, takže to určitě uděláme. Tak teď jsem to asi přejel. Ne, dobrý. Asi při té příští nakládce dotankujem, ať na to nezapomenu. Tak. No a jdeme, já to teď musím rozjet pořádně, ať tam zase nezůstanu viset v polovině kopce. Protože teď už máme přece jenom i něco naloženo.
Počkejte, ale já jedu asi blbě. Já dneska opravdu nemám asi svůj den. My máme do teplárny na biomasu. Tak já musím mrknout, kde máme teplárnu na biomasu. Tady teplárna na biomasu, no. A dobrý, to můžeme projet. A dostaneme se tudy. OK. Tak jedem. Teď jenom jestli to vyjedu, když jsem teda zastavil. Doufám, že z kopce to pořádně rozjedem. Tak pojď, ze torku náš, to dáš. A jo, dál to, dívejte. Šikula je to. Tak. Tady má soused kukuřici. Ej, proč já ho tam vůbec neviděl? No. Už mohlo být v servisu ještě víc práce, než bude. Tak, jedeme. No, nějak to nejede, už je vidět, že ten servis asi bude potřeba. Máme co dělat. Když už se rozjel, už se rozjel, už jedeme. 34. Tak, kde pak by to bylo, ta teplárna na tu biomasu? Tady bude muset zastavit a mrknout se teda ještě do té mapy. Tak, já jsem říkal, že to je toto. Ne, tady hnedka. To je hnedka tady, takže tudy bychom se měli dostat. Ano, přesně, tady to je. Teplárna. Počkejte, ale tady to nevypadá, že by byl nějaký vykladací bod. Tak omlouvám se, sousedé. Já se zmýlil, já tady nemůžu jet, takže trošku tady zmatku udělám. No jenomže tady doprava je zase jako jednosměrka. No nic, no, tak to švihneme do jednosměrky. Hod jsme přijeli ze špatného směru. No a patrně by to mělo být tady to. Že tam to je cukrovár, takže to určitě není ono. Že tady bychom to měli vykládat ti. No a vezmeme to přes ten servis. A musíme udělat ten servis, protože hodně špatně to jede. Takže vykládka vpravo a já chci vykládat vlevo. Takže to ještě přepneme. No a půjdeme se podívat. Jsem na to zvědavý, doufám, že to všechno pojede jak má. Takže jdeme to vyložit. Paráda. Ano, jede to, vidíte, už nám to tam ubývá pěkně. Takže je to super. No. Tak, je to. No, já se mrknu. Kudy tudy se dostaneme do vchodu. Vrátíme se, ale za tou 13, kdy teda mám přijatou zakázku, kterou nevím, jestli vůbec kdy stihnu. Takže tady za tou 13 musíme odbočit doprava. Dobře. Tak. Čili já to tady nějak vytočím. No a tady tudy. Hnedka doprava, tady je zase jednosměrka. No a tady to udělali hodně zajímavé, zóna 30, jako chápu, že je to tady hlavní průmyslová zóna. Ale i tak ty jednosměrky, na to nejsem teda ve farmingu úplně zvyklý, no tak jeď. No ale jeď. Jejde, že já ho nechci objíždět s tou vlečkou. Tak co? Jo, teď už můžem. No, až jsem zapomněl dát směrovku, no, nevadí. Tak, pojedeme tedy do toho servisu. Tak, jedu já vůbec ten správný směr. Ale jo, jedu. A tady za tímhle políčkem
doprava. Jo, to je před tím obchodníkem se zvířaty. Dobrý. Dobrý, to už se orientujeme. Tak, já to tady švihnu sousedovi přes příjezd. No a zhůru do obchodu. No vidíte, už máme i zvukový signál na docházející naftu, hromadí, takže no. Teďka dáme nějaký ty penízky za opravu a udržbu, a pak dáme penízky za palivo, ale samozřejmě, jakmile splníme tuhle tu zakázku, tak nás čekají finanční žně, mělo by to být kolem 100 000, které bychom měli dostat. A víte, že chci pořídit do vlastnictví nějakou tu sklízečku, kombajn, no. A říkal jsem si, že možná bych mohl vyhlásit takovou soutěž, jestli tedy půjdeme do toho fotšlitku, kterým jsme teďka sklízeli, anebo jestli bychom pořídili staršího klase, který mi byl doporučen. Takže napište mi do komentářů, jestli zůstaneme u Fortschritu, anebo zvolíme jinou značku, aby jsme třeba měli zase nějakou změnu. Tak, já bych to tady potřeboval odpojit, ať tam s tím do toho servisu nejezdím. Tak. Tak, kde musím teda stát, abyste mi to opravili? Bude to stačit tady takhle? Doufám, že jo. Když tak bude muset k tomu druhému servisu, no, kdyby to... Tady to prostě nefunguje. Dobře, nevadí. Jedeme za roh. Já doufám, že se tam přes tu techniku dostanu, co tam je. Když tak budu muset nejdřív šoupnout techniku. Klíče k ní mám, protože, jak říkám, je to domluvená zakázka. Ale... Já myslím, že tady tudy projedeme. Co nám to tu nachystali? Zetorka, podívejte na to. Zetor Major C80 na tu zakázku. No to je hezký. To je hezký. Tak. Pojďme si to tady dá parknout a doufám, že tady už to pojede. Tak, výborně. Jo, tady už to pojede a bude nás to stát 923 euro. To není taková hlůza, ale nebude to hned, není to na počkání, opravdu bude potřeba spoustu věcí, hlavně ten olej, ty filtry a tyhle ty věci. Takže my uděláme to, že si půjčíme tady tohohle toho Zetorka. Já myslím, že vozit tu slámu zvládne. Pěkný stroj. Myslím, že jsem ještě tenhle ten Zetor ani neskoušel, nepoužíval. Tak pojďme ho použít. Já samozřejmě potom za to, co spotřebuju, za to palivo, tak zaplatím, respektive nechám si to strhnout z toho zisku té zakázky. No paráda, krásný stroj, podívejte na to. Tady vypnu tu mapu. Jo, já musím vlastně zapojit vlečku, že? No, tak jo, takže... Pojďme zapojit vlečku nejdřív. Tak, musím s tím opatrně, je to pučený, je to někde neudřem. Až. No, tak pojďme tady takhle. Tady takhle zapřáhnout. Výborně. No a teď bude ta největší sranda, protože já se tady budu muset nějak protáhnout kolem té odstavené vlečky. Tamhle zamáváme naší osmdesátce, až bude hotová u pana doktora takzvaně. Tak si ji zase vyzvedneme. Tady tím majorem přijedeme, necháme ho tady a vyzvedneme si to. No a my jedeme teda
na statek a musíme naložit další várku slámy. No, trošku jinak to točí teda. Si musím trochu zvyknout. No a ještě přemýšlím, no já budu muset na něčem odvést ten med. No, to mě nějak nenapadlo, že já musím někam naložit ten med. A já asi nemám žádnej podval nebo nějakou vlečku, na kterou bych to naložil, co? Já mám jenom ten vozík, plný kamení, tady není nic. Tady jsem si říkal, že bych eventuálně mohl již tak vysypat ty brambory. A nebo do nějakého jiného přístřežku, ale no, jenom ten vozík a na ten vozík já to nenaplním. No a vidíte. Tak další výdaj, musíme ještě koupit nějaký... Je, kam já jedu? My musíme koupit ještě nějakou vlečku schopnou. Já už se teda vracím s poslední vlečkou, nebo se zbytkem ve vlečce, který by nám měl pokrýt tedy celý požadavek té zakázky od města. Takže doufám, že to tak bude. Možná něco ještě zbyde, protože přímo při tom nakládání se mi to úplně nepodařilo to trefit přesně. Takže předpokládám, a tady je taky jednosměrka, aha. Tak nevadí, tak pojedem. Já myslím, že když to tady posunu, jo ne, to je to stejný, aha, takže proto, tak jsem to neobjel, nevadí. Takže předpokládám, že to, co bude jakoby navíc, tak se prodá. My hlavně potřebujeme teďka tedy, aby se nám dokončila ta zakázka, co se týká té slámy. Vidíte, že jo, tady to neuvidíte. Ano, tady se vlastně ukazuje celá a až se to celé splní, dostaneme 105 000, takže to uvidíme teďka při té vykládce. Takže jdeme to vyložit a teďka zase opět tady vidíte, ano, vlevo už se nám to odčítá. Jo, výborně, no a tohle se nám prodá, ten zbytek to zpátky vozit nebudem. Super, to znamená, že teda máme prodánu slámu. Tak, co já udělám teď? Já teďka odvezu vlečku na statek, protože tu teď aktuálně potřebovat nebudem. No a přihlásím se vám od obchodu, kde tedy zaparkujeme a vrátíme Zetorka. Převezmeme si naší 80. Jede něco, jede, čekáme. Ten to teda provalil. No a kromě toho, že si vezmeme naši 80, tak splatíme Nilsovi půjčku, protože peněz teď na účtu máme dost a jsme domluveni, že mu to pošlu z účtu. A koupíme pořádnou vlečku na nakládku různých věcí. To znamená, že budeme mít na čem odvést ten náš med. No a já už ji kupuji s tím, že ji pak budu používat na převoz bedínek s chlebem z pekárny do obchodu, takže už je to i taková investice do budoucnosti. No a ještě bych tedy rád v dnešním videu stihl nakládku toho medu a dokončení této zakázky. No a příště už bychom si tedy mohli pořídit tu naši sklízečku. No a já počkám, co mi napíšete do komentářů, kterou teda koupíme, jestli teda toho Fotšlita, anebo jestli toho Kláse, tuším Dominátor, že to byl. Takže napište. Přemýšlím ještě, jestli jsem na něco nezapomněl oservisovat. Jo, doplnit tu naftu, to jsem myslím ještě nedoplnil, takže to musíme taky doplnit. Tak, já vlečku nechám tady. Tady pěkně odstavíme. Tak, výborně. No a vydáme se tedy
do obchodu. Tak co? Vejdu se tam, ale jo, dobrý. Tak, jinak, jako jezdilo se dobře s tím traktorem, nemůžu říct, že ne, ale přece jenom už jsem víc zvyklý na tu 80-ku, případně 77-ku, co máme, takže zajímavá zkušenost, ale aktuálně bych neměnil, asi tak to řeknu. Tak. No a tady o to pole vpravo se musíme postarat a já mám na Orbu domluvený takový speciální stroj, který jste ještě na mém žádném statku neviděli. Bude to teda stroj, který si zapůjčíme. Takže jsem na to zvědavý. Bude to, doufám, zážitek i pro vás, nejenom pro mě. Takže to bychom si ukázali. Nevím, jestli to bude přímo příště, protože samozřejmě já musím pořešit ještě ty ovečky a předtím tu trávu, takže uvidím, jak se to ještě rozvrhnu, jak si to promyslím, protože dneska už to moc nestihnu, vidíte, je 7:45, takže já maximálně možná bych ještě mohl, tady se nevejdu, tak já to nechám tady, já bych možná mohl začít tady tu zakázku, ale tu vlastně budu plnit mimo záznam, to vám tam dávat nebudu do toho, jak já tomu říkám, videoreportu tady ode mě z Filigu. Tak, pojďme tedy udělat dvě věci. Jednak tedy zaplatit za ten servis. Tak. Tak, dodrželi cenu 923, tak jak tedy bylo domluveno. Pojďme si nastoupit. Tak. Do kabiny. Tak, no a já si myslím, že si můžeme zatím nechat otevřené, ať se tady trošičku vyloftuje. Tak, vidíte vpravo nahoře, že se nám odečetlo 5000, můžeme si nastartovat, ano, vím, že nemáme dostatek paliva. Tak, vyrazíme. Nebo ještě neúplně vyrazíme, jenom se tady poposuneme a půjdeme koupit tu vlečku. Tak. Takže zůru do obchodu. No a co já jsem si vybral? Tady ve vlečkách jsem si vybral tady toho Velgra, protože on se dá upravit na to, co mi potřebujeme. Takovýhle krásný vůz. Já tam nic jiného upravovat nebudu. Ty kola, no. Ukažte. Trailborgy. Continentály. Že bychom tam dali ty Continentály, to nic nestojí. Jo, dejme. Tak tohle si ještě upravíme. Vidíte 11,500. Pojďme do toho. Tak, paráda. Tak co je to tady? Je to tady nádhera. Já si myslím, že jako rád. Pro naše potřeby stačí, není to ani příliš velké, ani příliš malé a těch bedínek nám tam určitě pár vejde a ten med si myslím, že taky bez problému. Takže jdeme si to zapřahnout, doufám, že se tam nějak dostanu, že tam nějak nacouvám. No a pak ještě musím nakladat, že jo, ten jsem nechal bez tagu těch brambor. Tak, výborně. Připojenu máme, můžeme vyrazit jim. No, takže já teďka v podstatě to udělám tak, zapomněl, že tady už budeme odbočovat, že zavezu tady vozík ke včeličkám. Už ho tam nechám. Tak se ještě podíváme, kam že ten med máme dovést. No a protože toho medu nám včeličky nanosili víc, než je v zakázce, tak zase to, co bude navíc, tak tam zrovna prodáme. Proč ne? No a kromě té sklízečky už také
můžeme příště donakupovat všechny ty věci, které máme napůjčované. Já už je pak navozím dopředu do obchodu, nebo k obchodu. Tam to pak vrátíme. Tak, já s tím zajedu. Kam já jak s tím zajedu, sakrič, protože... No, tak neplánovaně já budu muset vypnout ničení plodin, protože já bych se nedostal pro ty palety. Mně to vůbec nenapadlo, že vlastně já bych tady potřeboval manipulační prostor a z druhé strany já se pro ně nedostanu. No, tak to mě napadlo. Dobře, tak já teďka vypnu ničení plodin, dovezu sem nakladač, udělám střih a potkáme se tady už v okamžiku, kdy tady bude nakladač a začneme si medíček nakládat. Jsem tedy nechal u těch brambor tu lžíci, protože já ji stejně potom zase tam budu potřebovat. A tady naložím ty vidle, jo, kde já jsem je nechal, já měl za to, že tady. Jo, tady jsem je nechal, dobře, dobře. No a díky tomu výglovi, díky té nové vlečce, já vlastně získám další možnost nakládky, takže možná, že to zrovna hned využiju na ty brambory, uvidíme. Tak, pojďme si to připojit. Ještě kousek, výborně. Tak, můžeme vyrazit. No a jdeme sbírat náš první vyrobený med. No a stejným způsobem to bude s těma našimi ovečkama a s tou vlnou, protože tam to taky trochu potrvá, tak jako těm včeličkám. Proto tuhle variantu budu asi preferovat, ale ještě uvidím. Možná, že bych to mohl zkombinovat, domluvit se s Nilsem, začít s tou úpravou toho pole, pak to dát Nilsovi a jít se věnovat chystání na ovečky. I'm running out of time, every day goes by so fast. And every moment counts, baby, I don't wanna miss a thing. We can sleep under the stars, we can sleep under the stars, or hang out in hotel bars, driving somewhere in your car. We can sleep under the stars, we can sleep under the stars, under the stars. Tak, viděli jste to sami, já prostě budu muset chtě nechtě, co se vidlí týče, tak buď koupit na čelňák něco, ale 80 nevím, jestli má, to budu muset zjistit, anebo pořídit nějaký nakladač, čelňák jakoby na vidle, protože tady ten
to ZTS-ko. V pohodě jsme s tím nakládali ty brambory, ale tady prostě na ty palety, ty vidle, ty jsou nějaké hodně špatné. Vím, že čekejte, oni se dají, aha, oni se ty palety s tím medem dají dokonce brát klasicky ručně, no tak to jsem nevěděl. Já jsem kvůli tomu zapínal super sílu, ale teď ji zaplou nemám a přesto se ty palety dají vzít. Takže jo, tak to jsem nevěděl. Takže tady je to teda o starost jedem a bude mít splněno. Já to ještě vezmu přes statek, doplníme palivo. A vidíte, vezeme 1200 litrů. Potřebujeme 1000, to znamená, že 200 litrů máme navíc, ty prodáme. Tak, tady teda dotankujeme. To na nás pořád nekřičí. Tak, pojď. Ta vlečka, ať s ní nevezmu něco. Dobrý, vypadá to dobře. Tak, jdem to vypnout. Ještě jak jsme na tom. 837 litrů, no to už tady toho moc nemáme, ale tak on ten Zetor předpokládám nemá nějak extra velkou nádrž, takže by to snad mělo vít. Jo, dobrý, super, podíváme ještě kolik nám teda zbylo. Jo, 764, to je dost, protože to je vlastně ta odpověď na to, proč tak často musím doplňovat palivo, protože prostě ten Zetorek má tu kapacitu malou. Takže no, nelze vyložit, ale já ho nechci vykládat. Tak jedem. No, tady to já musím dořešit ještě. Hona odvezu, vidle na palety prodám, budu ho používat vyloženě jenom jako na tu lžíci. Tam to bylo v pohodě. No, obhlídneme, co bychom pak používali na manipulaci, ale já si myslím, že zatím jako vyloženě potřebovat nebudu, protože viděli jste, med se dá ručně nakládat, chleba se taky bude dát ručně nakládat, už jsme si vlastně vyzkoušeli. Takže já nějaké těžké palety zatím mít nebudu. Znamená, že teď to není vůbec důležité, není to, jak se říká, na pořadu dne. No a mezi tím, co jsem se tady tak trošku pral s tím nakládáním těch palet, tak jsem se rozhodl, že to udělám tak, jak jsem se zmínil, takže příště určitě doražte, zapněte si přenos, ať vidíte, protože nejdříve tím speciálním půjčeným strojem budeme provádět orbu, pak to převezme Nils a následně začneme dělat přípravu kolem oveček. Tak, teďka nevím, jestli tudy. No, zkusme. Tak. Sice vytáčení tady bude trošku komplikovanější, ty uličky jsou tady uzoučké, no, teda nějaký velký nákladák bych tady měl celkem problém. Tak, no a já teďka musím vystoupit a musím se podívat, které z toho je ta továrna na ty obiloviny. Tak co pak je toto? Píše se to tady někde. Aha, mi to tu nepíšu. Dobře, tak mrkneme. Ne, tak to není. To je obilný mlín a továrna je naproti. Takže to bude toto tady. Ještě. Píše se to tady. Taky se to nepíše. Tady teda strašný hluk. Výborně. Takže pojďme zpátky do traktoru. No a jak já s tím tam najedu? No, to bude zajímavý, ale tohle má, jo, tohle má snad celkem dobrou možnost couvání pro mé schopnosti, takzvaně. Vozovka. Čili tady někde by se to mělo vykládat, jo? No.
Aha, podívejte, ono se to vyložilo už samo dokonce. Tak paráda. No a už nám přibylo těch 100 000, takže paráda, podařilo se to, dnešní cíl, máme tedy splněno. Máme prodaný medíček, ještě jsme utržili z medu něco dalšího. No a máme na účtu 213 000, takže kdo si vzpomínáte, jak jsme si museli půjčit od Nilse, následně jsme byli dokonce v kontokorentu v mínusu na účtu. No a vidíte, jak se to všechno ze dne na den změnilo a najednou, krom toho teda, že tu bloudím, že jsem zase blbě odbočil, tak najednou máme na účtu 213 000, takže určitě přijďte v příštím videu. Pokud už budu vědět, co jste mi odpověděli, jakou sklízečku koupit, tak už ji pořídíme. Pokud ne, tak vůbec nevadí, protože kromě toho pole musíme udělat tu přípravu na ty ovečky a tam to nebude úplně jednoduché. Tak, my musíme doprava, jasně. Tak, tam nic nejde. Ano, tu jsme přijeli. Takže já už si to odvezu na statek. Dneska už nic dalšího dělat nebudu, maximálně pokud budu mít náladu, tak bych možná ještě začal tu zakázku, co jsem slíbil, tu brigádu. Uvidíme, každopádně děkuji vám, že jste se opět dívali tady na můj videoreport. Já jsem rád, že dobrodružství Tondy Kláska vás baví a budu se těšit u příštího videa zase tady. Popřeju vám, ať se vám na vašich farmách a při vašem farmaření daří, ať jste spokojeni, no a budu se těšit u příštího videa. Ahoj!